kurz, babka. Zaraz si. Jirko, nazdar. Proč pa? Hoši, tak pojďte udělat nějaký dobrý úvod, papa. Jirko, proč se odpojuješ, vole? Pojďte udělat úvod. Petr, nepřestaň se odpojovat, do prd... Jde si nám ban, vole. Jirka tady? Takže dáme, panové. Ty vole. Petr, dá. Neser mě. Jirko existuje. Hej, tam on nemá ani knockback, on má anti-knockback, vole, hacker. What? Jirka má anti-knockback zabanovat. On má anti-knockback, a proč on ne, vole? Ty vole, on levituje! Jako jo, no, tady stojí na místě kus bobca. Jirka, cheater! Zabanovat! Odhalili jsme Jirkovo cheatování, bohužel Jirko. Možná ti to mohlo projít, ale Jirkovi to padlo. Jirko mi to padlo, vole. Jirka zdraví. Jira je kůz bobka. Jirko, napoj se na ten server! Tak dělej, more, trvá ti tak psovi sraní. No! Co? Víš co? Kde? Pojďte. Nenech to být, počkej. Nenech tam, nepomáhaj mu s tím, co to je za prank potom. Ale, no, dobře, no. No ale já bych teda pozdravil tak, zdravíčko z toho Vrchatisko, dneska jsme tady s Jirkou, Jirka tady trošku roztrigrovaná, Jirka si v pohodě. Takže jo. OK, aby tady nikdo nemohl říkat, že jsme zlí, já můžu taky Jirkovi pomoct. Ano, ty lolo, jak ty se jmenuješ? Jo, ty lolo, jo, Jirka, dobrý. Já ho nemůžu ani zabít, kápeš? No tak ty vole, já letím k němu ho zabít. No tak ty vole, tam se mi zase nechce lítat, víš kolik je to raketek, vole? Ale víš co, ber to pozitivně. Je to jenom obsidian, není tam fakt nic jiného, je tam jenom obsidian. Já jdu taky pomoct, já tam letím. Já tam
ztratila tím. Protože Jirka nemá tak najetý krumpáč a já se teleportuju na Petrnu. Bum. Protože my jsme ti zadělali. Tamo mi to ničí jak strašně pomalu, jakože je takhle, já už mám druhý obsidian. Třetí obsidian. Čtvrtý obsidian. Já už mám pět obsidianů, hoši, kde vy jste, prosím vás? Já už mám sedm, hotovo. Tam ještě. Jo, já zastavím. No hlavně... Dobrý, voda tady není. Jo, tady je. No, proč mi tam dáváš vodu, co jsi se babce? Jirka, čteš to, nebo co ty tady děláš? Jak se otočil, kámo? Jak se otočil? Jak se otočil? No, my jsme ti opravili dům, Jirko. Buď happy, my jsme ti opravili dům. Tak tam polož bloky, ne, vole, co se to... Kde, co, jak, proč, kde? Ty zblbouna, co děláš? A já to tady teďka vrátím. Jo, budeme! Rozloučili jsme válku! Jirko. Ale kámo, víš, že my jsme to dělali s Petrou? Petra ti tady dala medrek a já jsem ti tady dala ten obsidian. Ale on nemá tak najetej krumpáč, víš, jak on to dlouho bude těžit, on nemá tak najetej krumpáč. No a co, ale ty jsi toho tam dal kolik, já jsem dal jenom, vole, pár obsidianů. Dobre. Jirko, to je mega najetý, Jirko, chceš něco víc? No, tak já už zase musím, Jirko, čau. Kámo, to bude odplata, ty vole, já už to vidím. Kámo, co? Kámo, jste, ale Petr, jste zlý, on musí vymyslet dva plány, na mě a na tebe, ale my vymyslíme jeden, chápeš? A jo, no tak to je smart. To jsme neměli říkat, kus blbca. Kámo, obsidiany jsem tě vytěžil, co? Já sedm. No tak jako stack, hele, já nevím, jako jestli chceš říkat slovo rovnoměrně, já mám stack a 27. Být tebou. Jako... Já jsem ti obdaroval dárky. Aby jsi mohl udělat větší nether portál, já jsem ti udělal větší... Já jsem ti, kámo, jenom aby jsi mohl udělat větší nether portál, třeba jak mám já, tak jsem ti obdaroval obsidianem. Aby jsi nikdy nemusel těžit. Vidíš to? Petra, co jsi u mě ty koupil? Já tam nikde nevidím. Zlatý melouny! Počkej, on neudělat zlatý meloun. Počkej, nejde udělat zlatý meloun, ne? Ale to
Počkej, on jde udělat zlatý meloun. Jo. Ukáž. Ukáž mi to. Petrda, jak se krásí ta zlatá mrkev? No jen tak, jak se to krásí? Nugety, hej, já nemám moc nugetek, no tak to je problém. A jo, to tady rozkrásí, tady si jsi smart. Wow! To je dobrý, nemám to úplně v plánu. Tam on nejde vykrastit zlatý meloun. Nejde. Tak čum, jo? Hej, ok, dávám teď na kreativ a ukážu ti, že nejde. Jdem odkrejt a tady by bylo... Tak. Kde máš zlatý meloun? Tak to kámo chci vidět tvůj zlatý meloun. Ukáž, je ty vole. Proč tady máš tři nether portály? Tak ukáž, jo, ty tvůj zlatý meloun. Kamu to není zlatý meloun? To není zlatý meloun, vole, to je zkažený meloun. Já vím, ale aby to mělo tu barvu, tak se tam dá i zlato, chápeš? Kamu tohle se víš na co tohle chceš? To je na enchanty tohle, teda na dělání poušnů tohle, na dělání poušnů. A tak k čemu mi to bude? Nepotřebuju. On tam má 3/4 věcí, vole, za irony, takže jako... Kus blbca, on si nevezme irony a jde nakupovat, vole, na kus blbca. To je jak člověk, kdyby šel a nevzal si peníze, ale šel nakupovat. Yes. Dnes to bude takový hodně sílilo video, jo? Dneska to nebude žádný jakože jo, yes, boom, všechno, jo? Dneska to bude takový poradílek. Dneska budeme tady sílovat. Já jsem na vědě. Thank you.
kámo, ty flinty jsem mu dal já, ty všechny flinty jsem mu dal já, protože, no. Všechny. Já jsem ti ty dva totiž, já ti ty dva totiž vzal, tak jsem ti tam jich dal trošku víc, no. Já vím. Já jenom tak to je trapný, vole. Tam jsou trapný, jen co ty prodávají, já nevím, vole, třeba. To jsou trapný, to nechci. Jako, víš co? Kámo, řekni mi, chtěl bych si to já vlastně kupoval, když já mám Full Protection 4, k čemu já to vlastně potřebuju? Nebo ne úplně Full, protože nemám helmu a helmu se ani grafit jako nechci. Chci mít jako, pokud nemít. Jo, já mám efficiency, jo, sharpness 5 a efficiency 5, jako úplně nepotřebuji zvětšit. Jo, hej, to už možná znám taky. Petra, ty vole, ty která matematik. A taky no, jako. Já naposled, Hej, jak si to můžeš, Jirko, můžeš si to jít spojit ke mně, jestli chceš, já mám anvilku. Jako není to nejlepší, je to, Jirko víš na co to je, že když ubereš lukem, tak dáš víc, než když nemáš ten power. Výrazně. Kama, já tam vůbec nejsem. Teď jsem přišel z nedru. To je na krumpáč a ničíš rychleji. Nejlepší je F5, no. Sharpness. Protection to je na kalhoty, všechno prostě, chestplate a tak. Teď protection je... Na meč.
já právě mám tady chorus fruj, takže já víš jak si. Ty nemáš už diamanty, co jsi dělal? A ty jsi tady nehrál jakou dobu, vole? Takhle. Proč jo? No. Už mi uhlí. Tak jo. Petra, chceš půjčit nějaký diamanty? Ne, a ty před chvilkou, já budu asi brainstormovat. A ne, nepotřebuju. Já se taky. Já jdu asi taky brejč minovat. No, dobrý, dobrý. Já nemám torčky. Hej, ty nemáš jídlo, chceš nějaký, já mám třeba 300 těch fejků, chceš? Kámo, chce někdo rotten flesh? Já mám přesně raz, dva, tři, já mám něco kolem asi 20 takových rotten flesh, takže jako víš. Chápeš, že já mám 46 iron bloků, ale jenom 10 coal bloků. Já moc jakože takhle, já moc uhlí nezbírám, takže. Kde mám tvoje torčky, já bude. Hoši, já streamu, protože tady přesně vlastně takový... Tak jako jo! Slyší trošku. Jakože mě to třeba vůbec nebaví. Redstone, hej, to je strašně Redstone je strašná věc, kterou strašně potřebuju. Vůbec nemám stack redstone bloku, určitě ne. Já to říkám lidem, halo, more, klid. A co, ale když tam přijde nový člověk a neví to, tak mu to řeknu, hej. S mou rukou, nice, no. Uhlí, nice. No a kdo by chodil na tvůj, tak bez pusu. Jo, jo, určitě. Je to teď jenom seklo, nebo nevím. Ale já vím, ale já ti věřím, ale asi se ti jenom seklo, ne, že jsi dostal ban, vole. No tak jestli tam je
jako říkáš nějaký prostý slova, jako že třeba něco tak jako jo, no. Já mám ty, lol. Mám pět dia. Čau, jaká je IP? Yes, yes, IP, hele. Tady máš IP, hele. Nemůžu zbíhat to. Jako jo, no, ale tak... kamo, já jsem si říkal, hej, ten iron nebudu ničit, ale tak víš co, ať ho mám hodně a já jsem ho skopala, kamo, tady diamanty. Lol. Ty knížky. Kamo, to se pak hodně rychle prodává, když se to Jirka všechno koupil, vole. Co pak jsem tě přemlouval? Ale kamo, to je voničem, ty vole, když tady prostě budeme mít milovně, to je prostě napadat, musíš se tady bojovat a... A já nemůžu ven. Mám Petr Polen 4. Petra, Petra, kolik máš nějaký Petr Polen? Kolikátku máš? A jako kolikátku máš ale? Na svých botech, kolikátku máš Petr Falling? Já tu nemám boty. Diamanty další, lol, nice. Petrda, já se ptám, kolik máš Petrda, kolik máš na svých botech? Kolikátku máš Petr Falling na svých botech? Ty nemáš boty? Ne, lava, kamo, ne. Já jsem strašný kamarád s lavou. Já, proč? Ale jako na co si ty diamanty? A jo, já vlastně prodávám, že no. Jo, já jsem to, hej, víš, že jsem to, diamanty, víš, že jsem to zlevnil, hele, jsem to zlevňoval. Já to zlevnil. Hej, mám diamanty další, nice. Další dia, kamo, já jsem rilo, to kopal jeden blok a další dia. Dobré.
A nesmí se bourat. Já jsem tě zapálil, já jsem se k tobě totiž dal a zapálil jsem tě. Víš kolik já mám 2 diamantů? Ty zajdalá čavala. Už jsem koupil všechny ty diamanty? Tak já tam potom dám další. Za irony a za gold. Já to zdražím, vole. Zlato, nice. Tvoje zlato jsem neviděla jako takhle nevypečené, ani nepamatuju. Já to mám drahý. Hlavně, že jsi to celý vykoupil, ale hlavně, že to mám drahý. Jo. Zase dostane ban, co? Zase dostanu ban, co, že? Počkej, co ban? Haló, co ban? Co to se? Já nevím.
protože já se přesně úplně ne. Já mám 7 emerald bloků. Ježiš, vlastně přestaňte se hádat, vole, o jednu mluvím emeraldu. Já neflexím, ale tak proč se sakra hádáte kvůli jednomu blbýmu emeraldu? Co svět zboří, nebo? Já neflexím. Jirko, jdeš do jednu? To jdu, no, proč? No tak. Dobrý den, Petr Dahl. Tam, proč jsi to nezničil? Já mu to doničím. Já ti to zastavím, dobře. Tak si naser! Jednou tě hřeš, až to postavím! Kamo, ten obchod! Petra, ten obchod! Tvoj hlíněnej trošku. Tvoj jako decentně hlíněnej. Hodně věcí prodává, koukám. Klid! Klid, jo? No, já jsem si to sere. Tady máš vodu, more! Tady máš vodu! Kus derila! To baráku je voda! Kus blbca. Dovoluj ti do mě hitnout! Hitni do mě! Ať mi se kvit, hitni do mě, vole! Ať mi se kvit, hitni do mě! Hitni do mě, more! Tak do mě hitni, ať mi se kvit, hitni do mě, kde jsi prosím tě zas, vole, tady. Já do tebe nebudu hitovat, ale hitni do mě, toho hitni do mě. Ne, to bych si nikdy nevolil. Kamu, jak to všechno má emerald má ty vole v tom, jak všechno to, protože víš, to nemá ten silk touch, má se jenom silk touch. Vole, proč ty máš takový bordel? Dobrý, tak neměk mu to, a on tady nadává, tak mu to tady necháme. Kámo, proč jsi postavil novej nedrportál? To jsi nemohl prostě udělat tohle? To
Jo, mám, ale pojď sem, já ti dám. Jirka na zdar. Ne, pojď ke mně, vole, já jsem nedru teďka. Na zdar, na zdar, máš na sídlo. Tam bys, vole, proč je ke mně ten Jirka doma? Ne, tam je ten kus prdala. Vado. Chytnu na koronu! Ti dám. Return to sender. Počkej, co? Aha. Jaru. To prdele, já mám na sebe elektru. Musíš pomalej, když klikáš, tak jako klikáš rychleji. Jo, já jsem kamo, já doběhnu Jirku, ale počkej, já doběhnu Jirku. Jo, Jirko, doběhnu tě! Já jsem rychlejší než Jirka. A on už je skoro fandu. What? Jo. Běž, vole, ty mrdnu do Ender portálu. Jo, já vím, ono je pod End portálem je láva, to nevíš? Prdě, ne! Dobrý, žiju, jsem happy. Tak to ne? Já se taky někdy ale půjdu zabít, protože já... Já vůbec nevím, proč jsem šel vlastně s vámi, já jsem s vámi jako vůbec chodit ani nechtěl. Už si uděláme cestu, už si uděláme takhle odsaď, jak je ta tady, uděláme cestu. Uděláme tady cestu v endu takhle. Petrda, vidíš mě? Jo, ty děláš dobře cestu, správná volba lídu. A ještě se mi mě mega, víš, že z endstone můžeš vykrat si takovej ten endstone brick a ten vypadá mega dobře, kámo. Já jsem tady omylem teďka hybu do něj, ale to je jedno. No protože aby jsme tady měli takovou hezkou cestu do End portálu, chápeš? A pak to uděláme i do toho portálu Camp City, chápeš? Já jo, kus hajda, on se zabil sám, vole, já jsem do něj ani nehybl, on se zabil. Já nemám... Ježiš, ne, to už ne. No ne, my to chceme mít jenom ty tři bloky, chápeš? Jako takhle, chápeš? Ty tři bloky jenom.
nazývam? Jirko, pojď nám pomoct, můžeš nám pomoct rovnou. Ty vole, tady real. Jo, ale tak to nevadí, já tady udělám tohle. Jdeme vůbec k tomu exportálu? I s tímhle směrem? Jezu, jdeme k exportálu, kámo! Yes, yes. On našel ty vole, on tak kam on jde za náma do endu ten čápek, chápeš? Tam budu, ahoj Lucka, Tomáš Poděl, píše teda mezerní ty vole, jo. Ještě daleko. No, dobře. Tak, nice. Když děláme takhle, něco souběh, takhle. Ten dolap je nice. Kámo, sorry, ale fakt jako tady furt lezeš, jako no furt. Kámo, kdybych do toho teď spadl, toho endportal, tak se tak naštval. Protože já bych do toho endu musel jít znova. Nalez za náma, kámo, ono to fakt není příjemný. Ty lidi na streamu, ahoj všichni. Mám 3 lidi na streamu, Petrda. Petrda, víš, jak jsi říkal, že mi nikdo nechodí na streamy? To je hodně. Kámo, najdi si to, jak je to těžký najít. Yes. Jako ty, tak jsi to mohl normálně vod domů vzít kobostou, nebo ne, kobostou nebo prostě něco. Kámo, tak já tak hezky udělal tady ten vstup do toho end portálu, tak mega. Kurňa, já jsem se na ně podíval, hele, na to se taky podívám, co odportuješ. Tak já našel 2, ale ono to je jednoduchý, když už máš jednu elektru, a když nemáš elektru. Že mě prostě chcete otravovat! Tam ono není ani tak jako těžký, víš jak. Ono to je i tak těžký to najít. Pomoc!
Jo. Tak no. Ty jsi to řekl, já jsem tě zabral, tak... Yes, yes. Hele, Petr, dám, to můžeš vyzkoušet, ale do NCT, jako do toho portálu, nejhorší server. To si říkat neměl, kamaráde. Tam týpek. Já jsem ho zabanoval, on nadával na server, že je špatný. Petra, ono to fakt není tak jednoduchý najít, i když máš tu elektronu, to není tak easy. Já jsem neříkal, že to je jednoduchý, jsem nerad. No jako jo, ale i tak prostě to je hard. Ale i bez té elektry, pak jako najít elektru, to je... Jo, tak to je fakt voprus, to je jako s tebou soucítit, to je voprus těch voprusů. Počkej, Andrej, někdo přišel? Sir? Já musím jít domů. Jest, já už taky, já už úplně bum, vím přesně, tyhle. Hele, kámo, až půjdete do endu, podívejte se do té cesty k endu, jako k té konci. To má end portál, kámo, to teda mega ještě, co já jsem tady udělal. Ty máš zkubený mikrofon. Jako jo, no, trošku blbne. Můžeš s tebou pracovat. Hele, na můj dům a ještě můžeš udělat. Tak. Neviděl jsem, že to je PvP online. Tady ještě není, to se na to dělá. Jak to znamená, že já to musím tady všechno jedno zvětšit, tak aby to se tady dalo projít. Nice. Jo, kámo, jsou největší svině, ale fakt jako největší svině. Klama.
Já bych taky potřeboval, no, protože já se nedostanu do exit, jo, tak jako já to vždycky úplně nepotřebuji stejně. Teď já tady dělám tu cestu a... Jaha, já jsem udělal cestu. Jo. To máš kamaráde blbý, jakože. No, co chceš? No, jako co já s tím? Já s tím nějak jako úplně nepomůžu. Ne, ono to prostě nejde. Mě prostě to nejde s Petrem. Ostatní mi prostě zabijet nejde. Tak pojď sem, já ti ho dám nějakej. No tak... Tak jak ti ho mám dát? Já to dám všem. Tak dáme to všem. Kary, kary. Tohleto. Co, jo, vím, no, proč? Chceš? Já vím, jak se dělá šokr a já ho dokonce jeden mám. A můžu si vykrátit. Jo, no, já si můžu totiž udělat ještě dva, protože já mám ještě na to ty...
Salter Solo, nebo jak ono se jmenuje. Kámo! Jakože real, já jsem kámo, tohle to se mi mega líbí ten end, jako ten end jsem si s ním dal fakt práce. Jo, spadl. No, co chceš? Jak chce, hele, jako jestli mu to ty dovolí, já vám to brát nebudu. A jo, no, vidíte. No já jako... Drž pusu, neříkej to, jestli to řekneš, tak je to... Neříkej toho. Kámo, Petr dá? Kámo, pojď se podívat na toho Endu, já ti to musím ukázat, kámo. Jenom asi má sedí za nás. Sorry. No to nejde! Petr, já tě trošku healnu, trošku tě jako tak savenu. Kus dobcám to nevzal. Petr, co jsi vzal všechno z toho kreativu? Jak se mám asi podívat? No ne, tady ty pluginy nefungujou.
docela víš, no tak proto jsem ti ten kreativ dal, oni zítra tam přestanou jako potřebují. To nejde posunout. To nevím, to je lát jenom, prostě, že jsme láti jako prase, jo, ale děkuji, jako na to posunout nejde. Wow. It's a prank, why? Tady sami se prankujeme, vole, no výborně. Jo no, ale tak mouka v Minecraftu není. Ty vole, jestli přidají mouku do Minecraftu, tak... Úplně, ty vole, když rá... nic, a jakmile je ráno, tak mi pavouk ve co? Já to bych vůbec nešel. Do prděle, oblok, ty vole! Já to postavil oblok špatně. Já tady teď ničím schody. Au, do p***, já jsem spadl. Ne, já tady teď jenom musím něco dělat v tom endu. Tam já tady pro vás něco dělám. Tam já ti říkám, jestli za tohle to nedostanu pochvalu, tak já fakt nevím, ty vole. Tam wow, už tak dlouho tohle budu dělat? Ježišmarja. Já jsem to zase postavil špatně, ne? Kde jsi se trefil? A viděl jsi ten end aspoň? Ale je hezký. Ale zevnitř to vypadá líp, zvenku to vypadá hrůzně, ale zevnitř to vypadá fakt dobře. Tak víš, jako zvenku stejně. Bohu spadlo, vole. Petr, na co do těla? Kámo, nechceš mi říct, že jsi umřel na to, že jsi se netrefil do toho ančety. To je kus blbca. On se na to fakt reálně umřel na to, že se netrefí do ančety, ty vole. Soul Sand? Jirka, musím to brnit. No jako Soul Sand úplně, nevím jako jestli úplně v endu je Soul Sand, ale... Jirka se úplně přestal bavit s náma a začal se bavit ty vole s tam nějakým týpkem.
ti říkám, jak já jsem teďka v tom Edu, protože oni už mi tam dělají nějaký prank, protože já tady budu třeba ještě půl hodiny. Jo. Já vím, ale u mě může dělat prank, protože já celou dobu teďka jsem v Endu. A teď to... No právě. Tak já teď nemůžu do... Já člověkovi... Ej, člověkovi řekneš, že jsi v Endu a že něco děláš a týpek ti řekne, hej, běž se tam podívat. Petra, ty už tu cestu do Endu se musíš mít naučenou. Petra, za chvilku tam budeš muset chodit jenom a jenom pěšky, jsem ti tak jako chtěl říct. Chci Petra po 100 letech, když jsem v NCT. Víš, jak kdybyste holky takový, kdybyste nevěděli, Petra je v NCT. Ten sekretář, fan. Pojda. Pojda. Tady pojinda tady. Péčo, hej, Peťo, nechceš nahoru nějaký péčo? Je, znáš. Péčo, chceš péčo? Oh, damn. No, já jsem to zase postavil špatně, chápeš? Výborně, Petrda. Jo, ale hej, počkej, tohle dodělám celý, tam to ještě není celý, já to teď... Jo, jo. Yes. OK. Jo, jo, to se dá. Ne, to není za to achievement, ale je to hezký blok, to jako musíš uznat. Tyve, je prostě ticho a Jirka, já nemám Irony. A vím, co myslíš. Petra, čím co jsem vymyslel? Oooo, tak to je smart tohle. Za tohle chci real life pochvalu, že se mě to napadlo. Tyhle, kolik nás tady je, to je dobrý prostě. Já nás tady tolik.
jsem se dostavil. Tak jak jsem neměl. Jako fakt. Protože mi to baví stavět. Víš co, ale já už jsem byl na jednom serveru i builder, mě to fakt baví stavět. Jako fakt, mě baví hodně kreativita, fakt jako kreativita je hodně. Jako ne kreativ, ale jako kreativita, jako chápeš? Že jsi kreativní, že já nevím, třeba postavíš. Ne, kus blbca, jakože lidi, můžete mi prosím někdo napsat, jak mám vysvětlit slovo kreativní? Že jsi jako, ne, ale tak ne, že jsem prostě kreativní, že si random ty vole postavím, já nevím, z redstone bloku si postavím vole dům. No, třeba. Já jsem už si jednou stavil v kreativu, jsem si postavil tu nemocnice. To byla hezká. Velikou, dlouhou. Proč mám zaplať Dumlox, vole? Jirka, mám na tebe prank. Vole, vsadíme se, že Petr nebude vole zpívat. Dámy a pánové, jdu si skočit na večku, za chvilku jsem zpátky, jde kraj. Jsem tady, dáme pánové, that's right. Petr dá, půjdeš se na to podívat?
elitrů jako jas, no. Takovej Honza elitrou. Oni na mě dělali prank, vole. Jo. Kus dubce. Měl prostě na něj. Já nevím, já tam ještě nebyl, ale tak... Podle toho, jak psal, hej, už ho než, tak jako víš jak. Je takový to, že dělají prank a jeden to chce přehnat a ten druhý mu řekne, už ho než. A kdy taky roznala, tak říká, já nevím. Já vůbec nevím, co máš na mysli, jako real. Jo, aha, tak to už možná vím. Kamu, on mi to byl obsedá, ten debil. No on by si vykop ten obs, vole, on mi to byl obsedián. Jo. Jirka nebude elektra. Jo no. Jo lidička, vy jste si nemysleli, dobrý den. Doslechli jsme se, že používáte hacky. Dobrý den, doslechli jsme se, že používáte hacky. Dobrý den, pane, tak mi prosím vás napište, jaké teda přesně používám hacky a hned vám na to odpovím. Ještě mě zajímá, jaké používám hacky teda. Když jsme se... No, tak to mě zajímá, pana. Když jste teda to... Admin no name, nice. 100% real, yes, yes. Hajdáka, vole. To je dobrý. Je to dobrý něco velkýho. Já se směj hajdák jeden. Já nevím, co dělaj, ani nevím u koho. Jo, no. No ne úplně celý, to kecáš, já jsem nezastavil celý barák. Ale já jsem nezastavil celý barák. Skoro, ne celý, ale. Jakože...
já jsem nechtěl zastavit celý barát, co kecáš? No já vím, ale ne, já jsem nezastavila jako úplně celý barát. Petra, pojď se podívat na toho Endu, já ti to fakt musím ukázat, ono vypadá mega hezky. Já to ještě nemám hotový, ale. Jaký bloky? Jaký došly bloky, co? Je takhle. Hej, Petr, až tohle uvidíš, kámo, vypadá to mega dobře. Hej, vypadá to mega. Petr, dá? Ty jsi našel NCT, ty vole. Petra, našla jsi NCT asi, nebo ne, kde máš loď, já to nevidím. Teď, já jsem se kvůli tebe teleportoval, vole! Já tě podkopu, vole, pojď sem. Kde byl on spadl sám, víš co, já ani podkopávat nemusím. Dobro, počkej, já se potřebuji dostat ale domů! Já se potřebuji dostat domů, vole! Petr, ještě mi se spadlo, vole! Lobe jedno, ty lolo. Dobrý. No u mě je to že nic, ale... To jsou kusy, kdo zapálil ten les? Kamu by někdo zapálil les? Kamu, kdo mi zapálil ten les? Kam je hoří les, může mi to aspoň někdo pomoct? Petra, pojď sem, prosím! Mě zhoří celý les, vole, pojď sem! Petra, pojď sem, já ti pak taky pomůžu, ještě něco udělaj, prosím. Kurde, Petra! A víš, co je, vole, můj les! Dělej, pojď sem. Dělej! Has! Ale to nejde vodou, nebo nevím, možná jde, ale ty, já jsem z toho nebo. To vím, ale... On spadl. Počkejte, si dáme, pánové, Rio teďka. Počkejte. Bylo fakt trapný, ty vole. Dobrý, nehoří už to? Nehoří. Čau, dík. Počkej, Jirko, vole, počkej, ty malej zmetku, ty dostaneš. Jo, vymyslíme. Neboj.
taky zapálil les, ty vole. No právě proto, že mi zapaloval lesku z hajzla. To dokážu říct taky, Jirko, to dokážu říct taky. Ty zažiješ, vole. Jirko, ty zažiješ. Sperma zažiješ. Kámo, mě se... Takže mi chceš, Jirku, říct, že se mi náhodou zapálil les, když je tady všude voda. A ten ty vole ani neví, kde já jsem a ani není na serveru, tak asi jak mě mohl asi vytrolet, no? Dámy a pánové, počkejte na chvilku, musím jít někam pryč a jo, čau. Jsem zpátky, dámy a pánové. To není u mě. Tu do endu. Máš to odpálit, máš na to kliknout a odpálit to. Ty vole, já tady měl hezky zrovna než terén. Jo. Já tady měl hezky zrovna než terén, prčic. Já tady mám všude zrovna než terén, pak přijde tady nějaký Petr da vole a odbouhne mi to tady. Dobrý. Proč je tady zůzme úplně tu? Já jdu do endu, čau. Tak máš, nemáš na rohu hangr? Výborně, Petrda. Uděláš event? Jako kámo, event ve čtyřech to nemá cenu, jakože dělat event ve čtyřech lidech. Kdybyste všichni, co jste teďka na streamu šli na server, tak bych asi udělal. Vím, kdo bude chtít. No, teď já ti taky, kdy ty zatra nutí. Jsem fendu, nebo budu fendu. Petrda, pojď sem, já ti něco musím ukázat, pojď sem. No nepotřebuješ enderpearlu, já jsem tam něco udělal, uvidíš, pojď. No ne, ale já ti, pojď za mnou Petrda, pojď za mnou, já ti něco ukážu. A nemusíš vůbec používat enderpearlu, dívej. Pojď za mnou. Pojď za mnou Petrda, pojď za mnou. A já ti,
něco ukážu, dívej, a nemusíš vůbec používat enderperlu, protože já jsem tam udělal takovou věc, že nemusíš používat enderperlu. Petra, možná let, pojď Petra. Pojď sem, tady půjdeš. Dík. Pojď nahoru. A tady se dívej, tady Petra se takhle splácneš a jdeš. Ne, musíš si na to takhle stoupnout. No a splácni se. Tak a klikni na to, chápeš? Ne. Takhle na to běž to a takhle si na to klikni. No, aha, jsi v M3. A to je ta smart na tom. Já vím, oni jsou tady ty portály dva, jak tomu když tak taky udělám cestu k tomu druhému. Já tomu tu cestu udělám, ale teď tady něco potřebuji dodělat a pak tomu tu cestu jdu udělat. Já tam dám ten trapdoor. No ne, já tam k tomu udělám i tu cestu, jako chápeš. Ty lol. Ono to najde. Jo, protože jasný, ježiš, kus blbca. Kus blbca na piči. Jako jo, no já jsem taky fendu. Já jsem ne úplně fendu, ne, ale jsem fendu. Kamo a Jirka opa, jo, budem dělat boje, bude sranda, jo, a najdu, nedělejte mi nic. Jo. Kamo, ale víš, to je válka fakt ze srandy, jo, lidi, neberte to tak. My prostě teď se sebe naštvem a už se spolu nikdy v životě nebudeme bavit. To jsou prostě kamarádské války a ne, že úplně, jo, prostě ne, je to se srandy. Jako fakt je to sranda, jo, ne, že prostě, jest, takže. Hej, Petr, dáš se teď podíváš, co jsem tady udělal, tak kámo. Prčí, že to bych o to jedno vyšet, co tam má ten výstupek. Jo, to jsem loučil já, no. Jinak kdyby se někdo ptal, tohle už je moje druhá elektra. A je zrovna lutlá, no. Ono nemá. Nice. Tak dobrý. Yes, yes. No, ono se myslím si možná resetuje, jakože, ale to nevím úplně přesně. Jo. Tak já se ti tam zaletím podívat, ale tu elektru ti tam nechám, tak já půjdu s tebou. Já ti slibuju, že ti tu elektru nechám. Víš, co tam nemusíš stavět, tak já se tam půjdu podívat a bude to rychlejší. Já ti slibuju, že ti dám. Tak pojď, ale už jsem tady nachystanej.
tady rozplácla jak nějaká žába. Tak, pojď. Tak pojď se teda, tak kuka. No tak běž. Jo, tu loď jsem položil já, to vím. Tam tu loď jsem položil já. Běž, Petrda, seklo se ti to asi, nebo mě se to si seklo. Halo, what? Jo, dobrý už. Běž, Petrda. Běž. Já tě vidím normálně, tak. Já už tě normálně vidím běhat. Je to znát. Je to vidět, buď v klidu. Ale ono fakt jsem viděl v jednom videu, že oni se prej mají respawnovat, že jako víš jak, chápeš? Tak co s ní mám dělat? Zabil jsem ho. Můžu zabít jako ještě jednou, jo, ale fakt ne, jako proč bych ho měl zabít. Ty já nevím, vole, ten mi řekl, ať mě zabít, tak to nezabít. Je, zlatím tam. Jo, je, kamo, je to ta loď, kterou já jsem lootil, protože tady jsou ještě ty, nice. No. Jdu se podívat, no není jakože, ale můžu se ti podívat tady po těch okolních ostrovech, ale to by tam myslím si být už nemělo. No možná to v těch okolních ostrovech je, ale já jsem si říkal, že to je vždycky na té lodi, já nevím. Kámo, já mám protection 4 a mending, nice! Yes, mám shulkery ty, hele. Hele, já ti tady zabiju pár těch shulkerů a udělám ti shulker box, ať jsi happy aspoň. Ty vole, oni mě zase zabijou jak minule. The city at the end of the game. Tam, proč mě se ti střílí? Že ten efekt nikdy neskončí. To mě střílí třeba 10. Mám mending, kámo. Right. Co tady? Já vím, já jsem to viděl. Hej, diamanty! Zlato. Prči. Do prči. Hlavně tě netrefí, ono to strašně odbustuje a lítáš potom. Ne! Kamu, já jsem mu třeba 10, pomoct! No, neovládáš to nijak, to prostě jako není ovládací. Blbej shelter box, ty vole! Já se dolů, ne! A mě ten shelter zase, vole, trefí. Prosím, skonči už! A chci letět dolů! Dobrý, jsem dole. Ne, ty vole, shelter. Výborně, fakt další shelter, ty vole. Já teď musím utéct, alo, počkej. Jdu pryč. Říkám, jestli bych se chcípnu, tak jsem mega na... Tak ty vole, já budu tak rejšlovat, au. Já mám půl lápka. Já mám HP a půl kam, pomoc.
Stále proto nesporu, když tam někam spadnu, ty vole, no. Do prdele! Kamo, proč jsi tady sakra tolik? Jo, neboj, vidíš. Kamo, znáš takový to NCT loot, tak to je přesně ono, tohle to je NCT loot. Kur, oh, ne, kamo, já na to kašlu, on mě zase trefil, chápeš? Lomeno, ex clear. Nebo já tě hnedka teleportnu, ale já tady mám malý problém, fakt jenom decentní. Tak nic závažného, jde tady po mně asi 40 čalkrů, nic závažného. Hej, ten normální, ten NCT loot je třeba sharp než 5, víš, ten NCT loot je fakt kurně dobrý, jakože. Já tady něco teď dělám. Vlastně zničím. Jsou emeraldy, si vezmu, víš jak. Ale večer je potřeba strašně rychle pryč. Pryč. Dělejte, kde to je, bum, pryč. Teď si teleportnu, teď musím hlavně zdrhat. Prostě zdrhací taktik, mega zdrhací taktik. Já jsem mě nechtěl teleportnout. Kámo, pomoc, prčicuš! Ne, kurňa, já nemám na sobě ten. Kámo, chtěl by to na kalhoty, protože já kalhoty mám skoro už mrtvý, jakože real, takže... Hej, já to kašlu, já si prostě dávám spektátora a vletím nahoru, vole, já na to nemám. Jsem se nahoře. A Je zase ti teleport lečeš nahoře. To je nádherný. A já mám jenom villagery. Hej, Petrža, chceš ho potom vyléčit toho zombie villagera? Mami, no tak ty vole, no tak ty jsem se bo... Petra, kde jsi? Okej, Petra, já tě to masa nechám. Já už zase musím, Petra. Jo, Petra, zase vaslej mi čal. Pomoc, já jsem se spadl dolů, more. Ne, já jsem se na ten teleport. Já jsem se na to teleportnul. Jo, to je tvoje, yes. Dal jsem si spektátora, letím tam, hele. Hele, ale já si zůstanu v pendu, já se nepůjdu firewanchity, ale sorry, no. Yes. Nemáš zač, pane Petrda. Nemáš zač.
Petra, pojď sem, Petra. Tom, co chceš, dívej, chceš tuhle? Dívej, Petra. Chceš tu lopatku? Petra, chceš tu lopatku? Petra, chceš tu lopatku? Petr, chceš tu lopatku? Chceš teda se rozjít? Petře, chceš tu lopatku? Petře, chceš tu lopatku? Petra, chceš tu lopatku? Tak se uvám. Já mám úplně to stejně akorát s porčem trojkou, takže... Tak je easy pulling, motherfucker. Hledej, já teď asi do MCT úplně najdu. Petra tady chytil vítr. Je ze zhla? Jako Jirko, jestli si myslíš, že ti tu elitru budeme my hledat, tak to ne, jako najdeš si tu elitru sám. Co se stalo? Kurňa, může to na mě všichni přestatí, tak to bude dementní. Lomeno. Jo, Petra, to je jednoduchý najít elektru, to najdu za 5 sekund. Kam tu elektru je to taky hard, takže ono to fakt není, že najít elektru. No jo, tupe, to najdu jednoduše, bude mi za chvilku. Já umím s elitrou hodně dobře lítat. Já už jsem se to, jako rýla jsem to vůbec neuměl, takže jsem se to hodně naučil. Jasně, jasně, jako on půjde někde do rýl světa někam sama. Kamu, jestli mi ještě jeden ten chcípak zapálí ten les, já ti říkám, on dostane perma, vole. Ty vole, jako zerilový, oni bydlí spolu a trolí se navzájem, ty vole. To se poznají dementí. Se nejde nesmát, vole. Ta která lítá, Petra, ta která lítá, ten čalkr, tak z nich ber ten čalkr síl a z toho si můžeš udělat ten čalkr box. No tak to ber to. I musíš mít minimálně dva na jeden čalkr box, musíš mít dva. Ale já ti tam nějaký dám, já jich mám doma jako fakt hodně, jako hodně. Já jich mám doma asi 6, takže jako já ti dám. Jo, já jsem možná nějakou vybral, hele, Petra, jako teď úplně nesvím, že jsem žádnou nevybral. Jasně. Thank you.
mít jeden shelter box už. Jako, ale to je na tom to dobrý, že se jako to, že to je těžký. Mě to baví na to, že to je těžký. Jako. Tak zvedneme auto na maličku, vete se! To bylo to nejdivně, real, to bylo to nejdivnější přirovnání, co jsem mohl říct, ty vole. To bylo fakt real nejhorší přirovnání, co jsem k tomu mohl říct, ty vole. Nice. Mě to jde v pohodě. Tak rozhodněte, mám mu dát ban nebo co? Jo no, tak co teda mám mu dát ban, Jirko? Já tady ten kus bytka. Hej, nedal jsem... Počkej, nedal jsem nahoru banírkovi. Dobrý. Nedá ho. Dobře, vykašlám se na to. To nechceš, no? Kdy mám ban? Hele, budeš mít, nevím na jak dlouho budeš mít ban, ale... Okej, hele, víš co? Já se tady napíšu na papírek. Prč, kde mám papírek? Dobrý, vezmeme si tenhle papírek, to nevadí. A napíšu si tady. Já napíšu. V... 18.8. to znamená 20. To je jedno, prostě, až se na to vzpomenu, tak si dám moodbang. Třeba příští týden, hele, já si myslím, že se na to vzpomenu. Když ne, tak... whatever. Hej, to bude von, kam, já si myslím, že se změnil účet, a je to von. No tak to je logický. Kam mě to teďka úplně mega. Tak teď jsem se mega, ale mega leknul. Tak
takový lomeno ban, takový a já jenom, zamrneš celý server a já lomeno ban a lol, no. Pane. A ty lidi jenom, že to je kus debila. A ten typ, co se na to koukají, že to je kus debila, ale on teda sám ban. Já už jsem si kvůli tomu Larry, a to nekecám, jsem si kvůli tomu ale už jednou zaklala server, já jsem si dala malen ban. Já jsem totiž chtěla dát ban jednomu týpkovi, a on jsem si dal sám sobě. Petra, ty jsi pořád v Man City? Petra, ty jsi pořád v Man City? Prčí, že jsi to tady rozbil. Musím tam dát. Já nemůžu, hej, Petra, já teď něco dělám, teď se k tobě teleportovat nemůžu. Ice Bucket Challenge, vole, no, tak, next, takže, hele, kamaráde. Jak Ice Bucket Challenge? Kamery, ty máš úplně v pohodě, barák, co děláš, jo, oprav. Tak si to oprav sám, protože já bych si opravoval svůj barák. Zdar, Petrda. Já, jaj, proč to je do mě, vole? Dej to do... Petrda, vole, kurva. A jestli já mám pomoct? No? Já, protože já jsem potřeboval jít do Endu a ty vole, když si potřeboval do Endu, ty tak... Protože já jsem se potřeboval dostat do Endu a když jsem ty vole byl v Endu, ty tak co mám dělat? Oj, já neviděl, kde to je. Jedno neděje, nech to být, takže teleportnu. Proč se to rozbořilo, halo? Ono se to zničilo. Proč se to ničí, more? Tak já to zvětším potom. Co? Tady ta druhá strana ještě není hotová, hele. Tady to ještě není hotový.
já to dělám na druhé straně, tak. Jo, hele, udělal jsme tam hezký bordel, dík za to, jako, fakt jsem moc vděčný. Tam u toho, jak jsem stavil tu... Endermane, prosím tě, já tě moc na kolenou prosím uhni. Kamo, já si fakt myslím, že to je ten týpek. Co myslíte, čete? Mrý, tak, takhle. Já a takový, a ten Peťa, hele, kámo, napiš takový hezký příkaz, lomeno, bán, Jirka, víš, jako... Já jsem chtěla, aby si vyzkoušela, jaký to je, když máš bán, hele. Já už mám perma na SDčkách, tak jsem chtěla, aby si to taky někde vyzkoušel. Já mám perma na tom, takže budu tě v klidu. Ale ty tam nemáš perma, já jo? Mám tam perma, bán. Kus, pojď, co jsi dělal? Ne, mám tam bán. Kus, zderila. Kamu na Kveplay mají hodně dobré antiky. Když si to chceš zkoušet, tak to zkoušej na jiném serveru. Na Kveplay mají hodně dobré antiky. Kamo, ban Jirka! Jirko! Který barák zapálili? A tak už zvěděla, proč se zapaluje, vole? Hned na hned, ban, vole. No ne, tak to je jednoduchý, to se doma je založit, to mám taky, já tady můžu přijít, vole, se s tou účtama. To je jako jednoduchý založit si účet, ale jako víš jak. Třeba tak to dělá profesionálně. No. Kde? Na SGčka, ne. Můžem, ale já tam, no, já tam možná nepůjdu, jako můžeš si to za, já, hele, já fakt vůbec nevím, co to jsou SGčka, já fakt vůbec nevím, co to je za server. Nejel, já jsem ho včera viděl na Discordu.
mám to. Kam já se dostu dala, jo? To je všude dobrý zatím. Dobrý. Ano, nejde projít, to znamená, že to budeme se takhle celý jednou zlepšit. Jo, no, ono to je strašný, já no. Kámo, ten poison by byl lepší, ale ne, oni dělají prostě fly. Kdyby ti dali své normální fly, ale ne, oni dělají takovou, které vole lítáš. Fajně tam do vesmíru. Come on, ale už fakt. Mě tohle fakt nebaví, ale ho furt banovat. Já mu dám IP ban! Ale jak on se jmenoval, on je jeho první účet? Sir, potržítko Ata. Potržítko ne, tak mám. Lomeno, par, tak. Máme Urban, tomuhle týpkovi. Jenom, ty vole Urban tomuhle, no tak tomu hnedka dám ban, ale jako. Lomeno ban, no já ho nechám, ani nevím, jak se jmenuje. Dobrý, já se napojím server, tak se tady ještě přivítáme. Dobrý, dal jsem ti Urbana, už tady můžeš jít za Origo účet, hele jo. Tak, já bych tu lomeno given, přesal, dark. Ok. Blank. Yes, mě to baví třeba, jako fakt. Jasně, no to jako není tak záživný, ale když to hraješ s kamarádem, tak je to prostě super. Mě nevadí IP, mám ještě dva PC. Kamo, reálně, ten cápek se tady napojí za druhé, za jeho... Kamo, já nevím, jestli máš v hlavě mozek, ale víš, že IP ban je na vaší Wi-Finu. Takže máš IP ban jako na všechny PC, to je na Wi-Finu. IP ban je na Wi-Finu, kámo, takže se jako skončil, čago. IP ban je jako Wi-Fi ban, takže jako... Kurně brát, hej, kámo, mě tak trošku svou tady... Tady obestavit. Tady nikdo nestává. Jak to? Tebe jako nebaví hrát na tom serveru, nebo tě nebaví tady to? Jo, tak to jako mě taky.
vás, jakože fakt. Já se teda musím skopat, tak takhle udělat, tak to tady je. Chci dělat, tak se tady chci tady trošku pokopat. Tak nice. Petra, půjdeš do Andu, já bych ti tady něco rád ukázal, půjdeš do Andu? Myslím si, že jo. Tak kámo, mám to a teď jsem na sebe mega pyšnej, jako fakt teď jsem na sebe pyšnej. Jsem v real světě, chůva. To je jedno. No víš, jak je zlý to, když tě furt někdo nadnáší nahoru a ty furt jojojo, ne, jojojo, ne, a furt nic. Jako kámo, mě by třeba naštvalo, kdyby se mi podpál můj barák, víš, jak já ho mám velký, ale tak to tvý malý vole, tak to je v klidu. A ještě k tomu jsem ti ten barák postavil já, vole. Nevrce to dělá. Co? Jo. Tak, dobrý. Jo, to je fakt jako peklo. Takže ještě opatrná. Jo. Můžu tady s tebou lůčit nebo ne? Já nevím, jestli mi elektrovala. Já mám půlápka, kámo. Já jsem spadl úplně dolů a zbylo mi půlápka. Tam je. Tam máš mending, co ty vole, proč si to nevezmeš, máš tam mending. Jako si tady železně, ale je tam mending, tak? Já to taky malem nedoskočil, vole.
říkám, já jsem měl ten milimetr. A tak nemoc, no. A já nemám zase na sebe elitru, vole. Ну, зачем я бегу на побыть? Куз дубца. Петр, я вышла хитрый. Брат, это Эндер Чески. Я ушла, мам, что Эндер Чески. No, tak rychle to prostě musím stihnout zničit, no. Já jsem měl, ty vole, come on. Ještě je, že ta loď se nějak jako nerestartuje, no. Já bych fakt chtěla, aby Petr neměl taky elitru. What? Haló? Jo, dobrý. Wait, what? Ej, kámo, já jsem se teleportoval na Petru. What? Dobrý, já jsem se objevil úplně někde. Já jsem se teď ty vole, jestli bych se objevil. Zase zasáh, chápeš? Jakože jo, no asi. Stoj, kámo, jak se jedete? Vole, letíš a klikneš. Jaha. Počkej, myslím, že jsi umřel, jak jsem tě zabil, sorry. Já ti to hnedka ukážu.
můžu teleportovat za tebou, chápeš? Já můžu si ho obarvit, když to budeš barvit, já si můžeš obarvit. Petrda, jakože... Kolik máš se celkr, sílu, nebo jak se to jmenuje? Já jich mám 10 ještě. Tak jdeme na 5 shelter boxů. What? A můžu jít si, hej, můžu jít taky? No tak. Hej, Petrda, mám pro tebe dárek. Petrda, pojď sem. Petrda, pojď sem. Ne, to ne, kámo, to zase to ne, jakože, víš co, já fakt nemám tolik, jako. Petrda, víš co, ale dobrý, já mám 3, dívej se, čum, já nebudeš mi to brát, čum, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Čum, kolik jich já mám, kámo, to jsou moje shelter boxy, toto. On kámo neví, k čemu slouží shelter boxy, vole. Je to jako je to, no. Ne, nemusíš, právě to je to lepší, že držíš, kam to nemusíš mít šelktou. Ne! Kámo, tak ty vole, kdybych měla teďka neodbouch, tak... Jirko, tak se zkus dementa! Ej, Petrda, víš, kde jsi měl toho creepera, kámo, já kdybych si toho creepera nezabil, tak ti bouchl, ty zabil tady, tady ti stál creeper, kámo, jak stojím, tak tady ti stál creeper. Já jsem ho naštěstí zabil, víš, že jsi mě tady zabednil. Já letím, čeho. Nevím, co máš? Kus blbca!
point. Já jsem teďka uklízím zrovna, když ty to tam řekl, tak jsem se uklízel, tyhle zrovna. Já to budu mít za chvilku. Mám to. Teď já už bych se tady taky dneska utnul. Takže jo, jestli vám stream líbil, dejte like, odběr, subscribe, to dáš dobrá. Zatím, čágo, bello. No, jsem. Ne, kámo, Petra, ne! Petra, ber to pozitivně, nevybuchlo ti to tady. Kámo, to bys vám všechno musel předělávat. Petra, Petra, poslouchej mě. Buď rád, že ti to nebouchlo tady, kámo, těch barelů. To já ti říkám, nechtěl bys tam sklát zpátky. Já ti nějaký dám potom knihy. Hej Petra, Petra, uděláme konec videa, Petra, konec streamu, pojď sem. Na chvilku. Takže jo, jsem streamu, dejte like, odběr, si do dalšího streama, zatím čau!